Čauky letičky, vítám vás u dnešního videa a dneska budu odpovědět na vaše otázky. Na tohle video jsem se docela těšila, takže můžeme začít. První otázka, chceš ochutnat moji domácí Dubai čokošku? Jasně, že chci ochutnat. Moc se na ní těším, můžeš mi ji poslat poštou, děkuju. Další otázka je od Molvy, kolik ti je, kde bydlíš, Petr by ti dodal skleba. Musím tě zklamat, bydlím ve tvé skříni a je mi 0 let, takže jdeme na další otázku. Takže další otázky, kdo je tvoje BFF Ančo? Máš na někoho crush? Nemám. V jakém městě a vesnici bydlíš? To už jsem říkala. Jaký je tvůj styl oblékání? Nevím, jak se jmenuje. Poběž 3 slovy, divná, crazy a hodná, já nevím. Jaká je tvoje oblíbená pohádka? Nevím. Jaký je tvůj oblíbený film? Já nevím. Jsem divná. A kdo je tvůj vzor? Asi nikdo. A nejspíš poslední otázka, to už taky nevím. Kolik ti je let? 0. Jak se v realitě jmenuješ? Kristýna. Viděla jsi s Kvitkem? Ne, ale jako jenom nějak tu... Já nevím mluvit, jak se to jmenuje. Já už vím, jak se jmenuje Shorty, jo. Jako Shorty jsem s tím viděla. Máš ráda moje videa? Ano. Máš crush? Ne. Máš kluka? Ne. V jakém kraji bydlíš? Nechci říkat, kde bydlí Molvy, jinak bydlím v té skříni. Kolik chceš mít odběratelů? To kolik, tolik dáte jste podle toho, jak se vám budou líbit moje videa a tak dále. A kolik, prosím dejte do videa, ano, už to tady je. A to bude všechno, tak pa. Giây phút em gặp anh là em biết em si tình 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 tang tang tình tang tình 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 tang tang tang. Giây phút em gặp anh là em biết em si tình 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 tang tang tình tang tình tình tang tang tang.